Kyberšikana, neviditelná hrozba v digitálním světě. Jedná se o téma, kterého není zapotřebí se vůbec obávat. Vy a vaši žáci trávíte ve světě internetu a mobilních telefonů spoustu času. Digitální svět může být místem zábavy, ale i nebezpečným místem se spoustu rizik. Vaše přednáška pro žáky by neměla být o jednorázové hádce v chatu, ale o kyberšikaně, tedy o úmyslném, opakovaném a často anonymním ubližování, které nekončí, když žák zavře počítač. Je to často hrozba, která bolí, a někdy má mnohem stejně závažné dopady jako klasická šikana. Během následujícího vás upozorníme na to, co byste neměli opomenout ve vaší přednášce pro žáky. Za prvé, co přesně kyberšikana je a jak ji odlišit od běžného konfliktu. Za druhé, jaké formy může mít, od pomluv po vydírání intimními fotkami. Za třetí, a to nejdůležitější, jak se aktivně chránit a jak správně reagovat, když se s kyberšikanou setkají vaši žáci. Vaším cílem přednášky je, aby si žáci odnesli jasné a praktické nástroje pro jejich bezpečnější pohyb v digitálním světě a uvědomili si důsledky kyberšikany. Pojďme na to. Na úvod potřebujete vysvětlit žákům, co je to kyberšikana. Takže, co přesně kyberšikana je? Je to šikana, ale používá moderní nástroje, mobily, počítače, sociální sítě, prostě všechno, co používáte vy a vaši žáci každý den. Hlavní slova, která si musíte zapamatovat, jsou opakované ubližování, ztrapňování, ohrožování, obtěžování. Pokud se to stane jen jednou, je to spíš hádka nebo konflikt. Ale pokud se to děje pořád dokola a někdo se snaží, aby se druhý cítil špatně, to už je kyberšikana. Proč je kyberšikana tak nebezpečná? Má 4 klíčové vlastnosti, které s ní dělají vážnou hrozbu. Těmto vlastnostem je třeba se důkladně ve vaší přednášce věnovat, pořadí můžete změnit. Za prvé, anonymita útočníka. Lze ji vysvětlit žákům například. Když vás někdo šikanuje ve třídě, vidíte mu do očí. V online světě se útočník často schovává. Použije falešný profil, vymyšlenou přezdívku. Tahle anonymita mu dává odvahu dělat věci, které by vám do očí nikdy neřekl. A pro vás je těžší se bránit, když nevíte, kdo na vás útočí. Za druhé, dostupnost. Takzvaně 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Lze ji vysvětlit žákům například. Klasická šikana končí, když se vrátíte ze školy domů. Ale kyberšikana, ta nekončí nikdy. Mobil máte u sebe pořád. Zprávy chodí v noci, o víkendu, o prázdninách. Oběť nemá žádné bezpečné místo. Útok proniká přímo do vašeho soukromí, do vašeho pokoje. Oběť je pod neustálým tlakem. Za třetí, šíření. Jedná se o velké publikum. Lze ji vysvětlit žákům. Když vás někdo strapní na chodbě, vidí to 10 lidí. Když se to stane na internetu, třeba na Instagramu nebo TikToku, ten strapňující obsah může vidět celá škola, celé město nebo tisíce lidí. A co je nejhorší? Každý like nebo sdílení zvyšuje psychickou bolest oběti. Online publikum dodává útočníkovi moc a dělá z jedné oběti terč pro více lidí. Za čtvrté, trvalost. Lze vysvětlit žákům například. Tohle si zapamatujte. Co se jednou dostane na internet, už tam zůstane navždy. I když útočník zprávu smaže, někdo jiný si ji už stihl uložit, ofotit, sdílet. Ten trapný nebo ponižující obsah se může objevit i za rok, za 5 let, když se budete hlásit na střední školu nebo do první práce. Internet nezapomíná. Tato část prezentace se zaměřuje na konkrétní projevy, což je pro žáky nejdůležitější, pomáhá jim to identifikovat problém v reálném životě. Jak kyberšikana vypadá v praxi? Nemá jen jednu podobu, ale mnoho různých podob. Tyto formy jsou často nebezpečnější, protože mohou být propletené a útoky se stupňují. Za prvé, zasílání útočných zpráv a neb komunikace plná nenávisti. Lze ji vysvětlit žákům. Tohle je ta nejzákladnější forma. Jsou to neustálé, urážlivé, vulgární nebo vyhrožující zprávy. Může jít o e-maily,
SMS nebo komentáře pod fotkami a videí. Důležité je si uvědomit, že to není jen jedna nadávka. Jde o opakovaný proud negativity, který má oběť zlomit. Pokud vám někdo píše, že jste nula, nejednou, ale každý den, to už není legrace, ale útok. Za druhé, šíření pomluv a lží. Lze žákům vysvětlit například. Útočník začne šířit nepravdivé informace nebo vytrhne z kontextu citlivé soukromé detaily. Vytváří tak o oběti špatný obraz ve skupině, ve třídě, nebo dokonce na veřejnosti. Často se to děje v různých skupinách na čatech, kam se oběť nemůže dostat a bránit se. Zničit někomu reputaci online je dnes bohužel velmi rychlé a snadné. Za třetí, krádež identity a neb falešný profil. Lze vysvětlit žákům. Jedna z nejzákeřnějších forem. Útočník ukradne heslo, přihlásí se na cizí účet, e-mail, Facebook, Instagram a začne jednat jménem oběti. Posílá útočné zprávy jejím kamarádům, píše věci, které by oběť nikdy neřekla, nebo zveřejňuje nevhodné fotky. Oběť je pak v nebezpečí hned dvakrát, je šikanovaná a zároveň je jí zničená pověst. Za čtvrté, pořizování a zveřejňování záznamů. Lze ji vysvětlit žákům například. Sem patří focení nebo nahrávání videí oběti v trapných, citlivých nebo ponižujících situacích, často bez jejího vědomí. Pak se to okamžitě zveřejní, aby to vidělo co nejvíce lidí. Patří sem i nebezpečný trend happy slapping, kdy útočníci natočí, jak oběť fyzicky napadnou. Dělají z bolesti a ponížení oběti veřejnou podívanou pro lajky. Za páté, vylučování a neb ostrakizace. Lze ji vysvětlit žákům například. Online svět je plný skupinových chatů a herních komunit. Vylučování je záměrné a viditelné vyřazení oběti z těchto skupin. Útočník se postará o to, aby o tom všichni věděli, a oběť se tak cítí osamělá, nechtěná a odstrčená, i když sedí v místnosti plné lidí. Za šesté, vydírání. Lze vysvětlit žákům. Tohle je extrémně závažné a často trestné. Jde o vydírání citlivými informacemi nebo intimními fotografiemi, které útočník získal. Ať už je oběť poslala sama, to je takzvaný sexting, nebo je útočník ukradl. Vydírání probíhá tak, že pokud oběť neudělá, co se po ní chce, poslat peníze, další fotky a tak dále, útočník obsah zveřejní. Nikdy nikomu neposílejte ani neukazujte intimní fotky. Za sedmé, kyberstalking a neb dlouhodobé pronásledování. Lze tento pojem vysvětlit žákům například. Je to dlouhodobé, opakované obtěžování a sledování oběti v online prostředí. Útočník se snaží mít neustálý přehled o tom, co oběť dělá, píše jí, komentuje jí a vzbuzuje v ní neustálý strach. Oběť má pocit, že ji někdo sleduje 24 hodin denně. Věnujte pozornost této části přednášky, potřebujete zdůraznit vážnost situace pro oběť. Pojďme se podívat na to, co oběť prožívá a čemu je zapotřebí se ve vaší přednášce věnovat. Všichni žáci si musí uvědomit, že to, co začne jako nevinný vtip nebo urážka na internetu, má reálné a často dlouhodobé dopady na lidské zdraví. Za prvé, psychické dopady, jedná se o deprese a úzkosti. Lze ji vysvětlit žákům. Představte si, že vás někdo neustále 24 hodin denně bombarduje negativními zprávami. Oběť má pocit, že se nemůže nikde schovat, že se s tím nedá nic dělat. Tohle vede k dlouhotrvajícím pocitům beznaděje, strachu a bezmoci. Může se rozvinout skutečná deprese, která již vyžaduje odbornou pomoc. Nízké sebevědomí, stud a pocit viny. Lze ji žákům vysvětlit. Kyberšikana oběť velmi často srazí na kolena. Oběti si často říkají, čím jsem si to zasloužil. Co jsem udělal špatně. Přestože je to útok útočníka, oběť často cítí stud a vinu. Tohle je důležité si zapamatovat, nikdy to není vina oběti. Nezapomeňte zmínit nejvážnější důsledky, to znamená u obětí se mohou objevit sebevražedné myšlenky a tendence k sebepoškozování. Oběti mohou dospět k pocitu, že jediné řešení, jak ten neustálý tlak zastavit, je ublížit sobě. Za druhé,
Dalším důsledkem jsou fyzické projevy. Lze ji žákům vysvětlit například. Psychická bolest je tak silná, že se promítne i do fyzického těla. Oběť je ve stresu a to ovlivňuje zdraví. Nezapomeňte zmínit, že lidé, kteří čelí kyberšikaně, často nemohou spát, mají problémy s usínáním a budí se úzkostí. Ztrácejí chuť k jídlu nebo je bolí břicho či hlava, i když fyzicky nemocní nejsou. Za třetí, takzvaný sociální a školní dopady. Je zapotřebí, abyste se v přednášce věnovali takzvaný sociální izolaci, to znamená oběť se začne stahovat. Přestane věřit lidem kolem sebe, protože neví, kdo je skutečně kamarád a kdo je na straně útočníka. Může se stát, že se dobrovolně izoluje a vyhýbá se přátelům, jak ve škole, tak v online světě. Nezapomeňte zmínit problematiku vyhýbání se škole nebo online aktivitám, to znamená místo, kde se útok odehrává, se stává noční můrou. Některé oběti se záměrně vyhýbají škole, aby se vyhnuli i těm, kteří o nich věděli pomluvy. Jiné úplně přestanou používat sociální sítě, prostě se bojí další zprávy nebo komentáře. A uveďte ve vaší přednášce pokles školního prospěchu, to znamená neustálý stres a úzkost způsobí, že se oběť nemůže soustředit na učení. Logicky pak klesá prospěch. Učitelé a rodiče to často vidí jako problém s chováním, ale ve skutečnosti je to důsledek šikany. Tato část přednášky je klíčová. Přecházíme od identifikace problému k aktivnímu řešení. Vaše mluvené slovo k žákům by mělo být motivující a plné konkrétních, snadno zapamatovatelných rad. Důraz klaďte ve vaší přednášce k žákům na to, že nejlepší obrana je prevence. Mnoho problémů a útoků by vůbec nemuselo vzniknout, kdybychom všichni dodržovali 3 základní pravidla online zodpovědnosti. Tyto body jsou základem pro vaše žáky a vy je musíte umět dobře a prakticky vysvětlit. První poselství k žákům. Buď online zodpovědný, přemýšlej, než sdílíš. Lze vysvětlit žákům například, tohle je zlaté pravidlo internetu. Než kliknete na odeslat nebo zveřejnit, zastavte se. Položte si jednoduchou otázku. Chci, aby to viděla moje máma nebo táta, můj učitel nebo můj dobrý kamarád. Pokud je odpověď ne, neposílejte to. Cokoliv jednou zveřejníte, fotku, video, komentář, už vám nepatří a zůstane to tam. Internet nikdy nezapomíná. Vyplatí se chvíli váhat a rozvažovat, než roky litovat. Druhé poselství k žákům. Chraň si svoje soukromí. Lze vysvětlit žákům například. Váš mobil a vaše účty jsou váš digitální domov. Proto je musíte zabezpečit jako trezor. Silná hesla. Žádné 1, 2, 3, 4, 5, 6 nebo jméno 1. Používejte silná hesla, která nikomu nezdělujete, ani nejlepšímu kamarádovi. Když ho sdílíte, dáváte klíč od svého trezoru někomu jinému. Cizí lidé. Nepouštějte si do přátel lidi, které neznáte z reálného života. Falešné profily jsou nejoblíbenější maskou pro útočníky, podvodníky a predátory. Nastavte si soukromí tak, aby vaše příspěvky viděli jen ověření přátelé. Třetí poselství k žákům. Nezveřejňuj citlivé či intimní materiály. Lze žákům vysvětlit například. Tento bod je kritický pro vaši bezpečnost. Intimní fotky nebo videa a osobní nebo citlivé informace nikdy neposílejte ani nezdílejte. A to ani nejlepšímu kamarádovi, ani partnerovi. Vztahy končí, hádky přicházejí a útočník může takový materiál snadno zneužít k vydírání. Když odešlete takovou fotku, ztratíte nad ní kontrolu. Jediný způsob, jak zabránit tomu, aby byla zneužita, je nikdy ji neposlat. Uvědomte si, že nyní dáváte oběti konkrétní návod k řešení její situace, což je klíčové pro pocit kontroly nad situací. Buďte ve vaší přednášce instruktivní. Ve třídě již mohou být žáci, kteří jsou v postavení oběti a mají s kyberšikanou zkušenost. Potřebujete žáky posílit v tom, aby nepanikařili, když se to stane a jednali podle těchto kroků. První pravidlo. Nereaguj. Lze žákům vysvětlit například.
První, co vás napadne, je oplatit útok, hádat se nebo se bránit. Nedělejte to. Útočník přesně tohle chce, vaši reakci, emoce, paniku. Pokud nebudete reagovat, ztratí nad vámi moc a většinou ho to přestane bavit. Postavte kolem sebe neviditelnou zeď. Neodpovídejte na zprávy, nekomentujte. A nejdůležitější, pamatujte, není to tvoje chyba. Jsi oběť, neviník. Druhé pravidlo. Zablokuj a nahlas. Lze žákům vysvětlit například. Technologická obrana je jednoduchá. Zablokuj útočníka na všech platformách, kde tě obtěžuje. Tím ho odřízneš. Ale jen blokování nestačí. Vždycky útočníka a jeho závadný obsah nahlas správci sítě, administrátorovi. Každá sociální síť má tlačítko nahlásit. Platforma je pak povinná se tímto nahlášením zabývat. Třetí pravidlo. Sbírej důkazy. Lze žákům vysvětlit například. Tenhle krok je absolutně klíčový, pokud se situace zhorší a bude nutné zapojit dospělé, školu nebo dokonce policii. Všechno si ofoť. Udělej screenshoty zpráv, komentářů, falešných profilů, prostě všeho. Musíš mít důkaz o tom, co se stalo, kdy se to stalo a kdo zatím stál, pokud je to možné zjistit. Bez důkazů se věc těžko prokazuje a řeší. Screenshoty jsou vaše zbraň. Posilujte děti v tom, aby důkazy nemazali či neničili. Čtvrté pravidlo. Svěř se. Lze vysvětlit žákům například. Kyberšikana bolí a nikdy byste to neměli řešit sami. Tajit to je to nejhorší, co můžete udělat, protože to dává útočníkovi moc. Musíte najít dospělého, kterému důvěřujete, rodiče, třídní učitelku, školního psychologa, metodika prevence nebo třeba trenéra. Je naprosto zásadní, aby se o vašem problému vědělo. Společně najdeme řešení a zajistíme, abys byl v bezpečí. Podporujte žáky v tom, aby nezůstávali s takto těžkou situací sami. Informujte žáky v tom, že se danou situací v případě trestného činu může zabývat policie. Informujte žáky o tom, že se mohou obrátit na telefonní linky, například linku důvěry dětského krizového centra, které má i speciální číslo pro rizika kyberprostoru. Informujte žáky, pokud kyberšikana souvisí se školou, může do řešení situace vstoupit i škola, ředitel školy nebo metodik prevence nebo školní psycholog. Vyhodnoťte si, zda jste předali žákům to, že kyberšikana je vážný problém s dlouhodobými a nebezpečnými důsledky a že se nemají obávat o kyberšikaně mluvit a včas vyhledat pro sebe pomoc. Ukončete přednášku sdělením, že každý z vašich žáků má právo na bezpečný a respektující život, ať už stojí ve třídě nebo sedí za monitorem. Ve vaší přednášce musíte žákům předat to, že svým chováním spolu vytváří prostředí, ve kterém žijí. Na závěr věnujte pozornost dotazům žáků. Neváhejte pro vaši podporu využít materiály dětského krizového centra. Brožura Rizika kyberprostoru. 10 bezpečného chování na internetu pro děti. Komiksy dětského krizového centra. Nebezpečí internetu. Nedomyslím to. Nepřátelé na síti. Nehlídám informace o sobě. Nebo nevím, s kým na síti kamarádím. Omalovánky Rizika kyberprostoru, pokud budete s tématem pracovat v rámci 1. stupně základní školy. Pucle, pokud budete s tématem pracovat v rámci 1. stupně základní školy. Leták linky důvěry dětského krizového centra. Videospot Kyberšikana. Práva dětí v kyberprostoru. Materiály naleznete na www.dkc.cz. O materiály si můžete také napsat na e-mail sekretariat@ditekrize.cz. A co dodat na závěr? Vážené paní učitelky a učitelé, víme, že kyberšikana nezná hranice školy. Proto je nezbytná úzká spolupráce s rodiči. Buďte aktivní. Osvěta nesmí končit v 8. vyučovací hodině. Zapojte rodiče do prevence, uspořádejte pro ně krátké workshopy, informujte je o rizicích a varovných signálech, které mohou u dětí doma pozorovat v souvislosti s problematikou kyberšikany. Škola a rodina musí táhnout za jeden provaz a mluvit stejným jazykem o zodpovědném chování na internetu. Jen tak vytvoříte pro děti bezpečný digitální prostor.